Kdybych chtěla do baťušku? Ty ale se mnou nejedeš. Takže zase nenamalovala. Děláš mi to těžký. Úplně jakože super, cítí se mě, moje poznávání, těším se na Kačku, těším se na Řím, tam jsem ještě nebyla, jsem hrozně, už to nechtěla přicházet, jsem vždycky taková úplně jakože, to vůbec nevidím, ale jsem taková úplně, a pak jednou, prostě se nahromadí a já letím do Říma, prostě do Itálie, tak já se těším a jsem ráda, že tam budete po době volbu se mnou. Už jsem nadmíru spokojená. Kufry byly tak těžké, jak měly být. Byla jsem odbavena. Nejvíc vtipný je to, že já se vždycky sebou tahám 150 000 elektriky, takže mě prostě trvá hrozně dlouho, než to vyskládám se všech pouzder a nevím co se všeho. A pak se nezvládám zpátky. A ty lidi vždycky na mě jenom kouká, jako ještě něco bude, jo, ještě něco bude. Takže počítač, zrcadlovka, hodinky, powerbanka, další powerbanka, no. Sluchátka, troje asi. Věc mi. Teď už mě jenom čeká, jsem najít gate. Ale tam mám asi nějaký C-čko. Ale číslo tady ještě nemám, takže to musím zjistit. A už jenom počkat na to, než to poletí. Mám tady obchůdky. Jenom jsem ráda, že letím takhle odpoledne, protože do minulý jsem letěla, tak jsem letěla asi ve 4 hodiny ráno. A absolutně nic nebyl otevřený. Takže jsem seděla prostě asi 2 hodiny na jednom místě a málo jsem usínala, takže teď si tady můžu tamhle třeba hračkářství. Nějak dlouho a prostě tady furt je pegičkový. Ale že jsem se ještě nedostala. A jsem to! Jsou 27. Nemohli totálně najít na letišti, díky bohu. Říkala jsem to horší, ale jo, ale
normálně na červený, on stáhl mokinko na nějakého motorkáře. Ahoj, žíbané! Pojedeme do bytu z jednoho v Římě a jednoho pána. A pak co budeme dělat? Pak jdeme, Věro mě poradil nějaký náměstí, kde je hodně mladých lidí a jsou tam bary. Tak wow, počká, ale to je 18+, jo, pardon, jo, tak to nevím, jestli budu... Okolo jenom se podívám, okolo. Jenom okolo se budeme tak jako nakouknout, jo. Takže jsem v Římě, let byl v pořádku a uvidíme se u dalšího záběru, který bude hodný. S pandou. Čau, pane motorkáře. Wow. Já si dobrovím průvod. Třebu doprava. Kvůli, tady nemáš průvod. Ježišibara. Ježišibara. Jak tady prosím? Tady jezdí rando. 100 metrů, 100 metrů. Jo, tady ne, tady ne, tady ne. Tady? Ne, tady. Ty vole, řízení. No, a koučím, ve stejně, kam jede, vole, tady jede už jaká. Ok, tak jsme. Milion lidí. A je půl 12. Aha, je 11. Tak 11. Pardon. Máš hodně čas. Dneska jak správní turisti. Jak turisti, nevím kam mě dneska čka vede, ale mám hád. Naši památka. Já jsem se klasicky zapomněla natáčet. A? Vlastně překvapek odhalení večera, kde jsem přijala pracovat. Já jsem přijala na placenou dovolenou. Na zdraví, Kači, máme tady džusík samozřejmě. Tak, jak si říká italsky, nevím. Na zdraví. Já si hledám. Krása. Naší památka dnešního večera a chtěla bych říct, že doprava v Itálii je jako tady na tom místě opravdu random, jako. Já bych se tady bála řídit. Tady se fakt všichni prostě... Kdo dřív jede, ten dřív jede. A všichni tady troubí, tak jenom. My máme naše známé Koloseum. Vyťkačí. Chceš fotku? Měla svou italskou snímu. Kaško, papej. Já už nemůžu. Jdeme k moři. Jdeme k moři. Jdeme kam, ale nikam jdeme. Jdeme na pobřeží a uvidíme, co se vybereme. Chcem říct, že doprava v Itálii je tak... No to, jestli si myslela, že v Praze je strašný řídit, tak tady nejsou. Nejsou tady pruhy, občas jedete do protisměru, i když jdete napravo. No, musíte držet pravidla. Zdržený pravidla, každý tady na sebe troubí. A my se snažíme dostat do naší destinace. Kámo, představte si prostě dálnici bez pruhu. Koukejte, jak ty lidi tady prostě jedou. Jako domyslete si to, ty pruhy, já fakt nevím. Že se domyšlí jinak, nevím. Já jako jsem to úplně zmatená tady. Jako. Jo, teďka jsou dobře seřazený, jo, ale když jsme předtím takhle viděli bezpruhovou silnici, tak ty auta jsou všude prostě. Jako. A nezařadíš se prostě někam. A já tady že jsme vyjeli z centra, takže... Ale pruhy! Jsme zachránili. Já bych vám jenom podala takový info. My ještě jsme jako nedorazili vůbec na to místo, kde původně jako pracujeme. To je potom pro vás... To je vás takový překvapko. My si ještě teďka užíváme takový první volnější den, kdy máme potom ještě být potom v práci, nevím kolik. A teď jsme přijeli na pláž. Moje první moře tenhle rok. Já už jsem bavila ruku moře. Pláž! Moře! O můj bože! Moře, moře! První step do písku. Já už se ho nezbavím, super. Miluju. Miluju. Nice. Je to teda docela studený, jo, nebudu vám lát. Já tam asi neblezu. Už máme plážovou pohodičku, samozřejmě Virgin Mojito, protože Kačka řídí.
a chillujeme. Naší destinaci. Do Mekáče vlastně. Klasika, museli jsme otestovat italský Mekáč. Koukejte, co tady mají. To jsou prosím vás nějaký, jak se to jmenuje? Mozzarellový tomatový taštičky. Ale to je mega dobrý. Jo. To můžeš používat na skokový hodiny. Na výškách musí být druhý. Chill spirit! To je dobré, já mám ráda. A mladý, no. To si tady tak naprodej, kdyby si chtěli koně. Kdyby se chtěli koně, můžete si tady koupit. A nebude ani dráha, bude tak... A my jsme... Tyba, to je docela úzký. Samozřejmě vám to tady potom celý ukážu. Ukážku. Chci nám vybalit a ještě jdeme na kolo. Jo, pro jídlo ještě? Ne, já se to všechno vyhodíme. Kačka nás tady samozřejmě potom provede, takže to budeme všechno odřečně, jak tady vypadá a všechno. A my jdeme, já pak jsem znala nějaký trasy na výšky, protože dneska už lidi jsou všechny odvodilní, takže... jdeme na elektrokolech. Jedeme na elektrokolech, přesně tak. Jsem to zvědala, jsem to na kole nasadila. Ale já jsem v Německu, jsem asi hodně na kole. Rozstěhování. Trošku protřídíme kamínky. Budeme teďka na kole. Vítejte na zámku. Tak tady nějak cca vypadá, jenom tak jako šmejdíčko, šmejdění a tady je muzeum. A tady taky ještě nějaký prostor. Jaký náš obyvák. Takže ven potřebuji jít. Tam máme jízdárnu. Tam nám běhají koně ve výběhu. Nějaký pělouš. Co to je? S ryzákem. Pikolu. Je to ryzák nebo hnědák? Hnědák je to. Piccolo and Da Vinci. Koníky vám představíme příště. Teďka se mi nesmějte. My jdeme s Kačkou na kola, na elektrokola, až Kačka mi jde ukázat nějakou cestu na výšku, abych potom věděla, kudy mám je to sklejsko na tom. Tak je to tady nádherný, tady máme zahradku. A já se vám dám potom nějaký jeden díl, když budete chtít, tak vám udělám tady tour, kde vám ukážu všechno, tam je taky nějaká ještě tam. Tam bude tancovat, tam bude diskoška tam. Takže všechno vám ukážu, vám se udělám potom nějaký zvlášť. A my jdeme jezdí na kole, mě se možná vybělo teďka. Jezdí potom trávníku, Kačko. Ty to Viore určitě posekal takhle hezky. Koukejte, jak je tady krásně. Tady máme farmu naši, ale jo. A my jdeme rovně? Jo. A je králík. Takhle je to krásně, takhle je kočka. Tady za tou farmou, tady si vždycky otočíš na lidi, ptáš se. A Jure, jde. Vidíte to, kam mě tahá do jaký důmy? Já už taky prošla. Krásný výšky, ty vole. By the way, všimněte si, co má kačka na sobě na tričko. To je můj merch. Momentálně je můj merch dostupný do konce června, takže můžete kupovat na e-shopu Equimane a začíná nám pršet. Multifunkční a já musím... Menší update, Kačka mi tady vytáhla do pěkného kopce a začala pršet, takže máme... Tak tohle to je fakt... Jak to jako vytáhnou nahoru? Krásný počátku máme. Prší, jen celý. Jo.
Jako už je to docela hardcore. No to nevypadá, že jako by tvrdší, ale ono fakt jako tvrdší docela dost, já jsem to mokrá. Teda nejsem díky tomu, že ono protože... Kentra! Kačko, přijdej! Kentra! Tady ještě ne? To začet. Takže za zatáčkou lepší. Jakože... úplně mokrá. Krásně prší. Papiček. No, tak jsme chtěli jít domů z nákupu, no asi úplně dojedeme. A to si vám to, že když jsme tady předtím jeli, tak to tam nebylo, jo, takže ještě to na nás nespadlo. A co si, ale si kudy chceš jíst, vole? Kudy chceš? Pán by taky rád jel. Asi nepojede. Každý za nás nespadlo, ty vole. No, no. Vyskůza, signore. Už se to řeší. Dneska jdem plný dobrodružství. Natáčíme. No more way home. Tak pan v červeném si se došel pro traktůrek. My jsme tady říkali, že co, co dělá, co, kam zmizel. A on si došel pro traktůrek a dělal si cestu sám. On to úplně rozrazil, ty vole, jak když rozrazil nějaký barikády. Hele. Ty vole, se tím nesměl. Ale víte, velký to moc neudělal, tady s tím prdítkem asi s tím nesedem, ale... To nás je chce hodně domů. Jo, no. Kdo paní byl, říkal, že přijede, až to tady není. Já vás všechny zdravím. Vítám vás, už je druhý den, já jsem to nějak úplně zapomněla ukončit. Každopádně doufám, že se vám video líbilo. To, co tady budeme potom přesně dělat, mám v plánu vám natočit. A celkově tak mám v plánu natočit vám prostě, co tady děláme tak celý den. Pak vám mám samostatný video, kde vám to tady celý ukážeme. Pak bude video, kdy vám představíme nějak tak jako všechny koně, ale to musíte chvilku počkat, protože já se tady musím chvilku zvyknout. Musím sama zjistit, jaký tady máme koně, co jsou zač a takhle. A pak vám dáme všem vědět, máme s Kaškou what of to do. Viď? Trošku bordílek. No, to vám ukazovat nebudu, protože to bude samozřejmě video na to. A já mám, teďka jdu. Jdeme se pracovat, byl jsme na obědě, tamhle naše desítka. A mějte se krásně, doufám, že se vám to líbilo a očekávejte s náma s Kaškou další dobrodusí. Kači, pojď se rozloučit. Jo, tak na spéno. A můj merch. Jo, hezky merch. Tak se mějte krásně, pa pa.